Ahoj děti, jsme na straně nadepsané bije, pije, vě jedna a čeká nás třetí cvičení. Zadání, ano, to jste zkoukli a víte, že je zde napsáno přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, kde je bije, pije, vě použito. Nejdříve, ano, čteme společně a nahlas. Nezapomeňte správně dýchat. Takže nádech. A čteme. Běla. Běta. Běží. Hrábě. Hříbě. Nyní sloupeček, kde je použito pě. Pěna. Pětka. Pěkně, poupě, doupě. A sloupeček, kde máme vě, nádech. Věra, věta, věci, větev, květen společně jsme přečetli. Nyní dám prostor k tomu, abyste si to ještě nacvičili samostatně. Samozřejmě přerušte video. Tak prosím, přerušte video, nacvičujte a vraťte se. Ještě zde máme nějaká interaktivní cvičení. Výborně, než se pustíme do ubíhajícího textu, tak tohle cvičení. Bedlivě poslouchejte kolegu. Hrábě. Kde je toto slovo napsané? Buď pastelka, a nebo ukažte prstem. Hrábě. Výborně. Tak pokračujeme. Hříbě. Hříbě. Běta. Běta. Běla. Bíla. Běží. Běží. Výborně. Zvládli jste a můžeme se pustit do ubíhajícího textu a protože vám to šlo, tak to dáme trojkou. Běla. běta. Běží. Hrábě. Hříbě. Pěna. Pětka. Pěkně. Poupě. Doupě, Věra, Věta, Věci, Větev, Květen. Tak, tohle vám šlo také. No a závěrečné čtení. To je, ano, čtení psacím písmem, nebo psacího písma, tak je to takhle. Vidíte to, ještě tady ten květen. Dobře, tak jak čteme psací písmo? Pořádku, důraz na první slabice, no a snažíme se ten řádek přečíst na jeden nádech. Tak prosím, nadechněte se běla pěna věra. Druhý řádek. Běta, pětka, věta. Třetí. Běží pěkně věci. Čtvrtý. Hrábě, poupě, větev. A poslední hříbě doupě květen. Výborně. Zvládli jste slova ze třetího cvičení a si myslím, že už se těšíme na následující videa.